To je stovka. Takže na byl úspěšný odstartování tento rozběh. Dráze číslo 2. Zaber! Tam usiloval Budo. Dráha číslo 2 Daniel Palovský Ostrava Hermanice. A dráha číslo 3 Tereza Douvralová Vytýřovice. A pojď, pojď! Vedle, Zu, vedle! A běž! Běž už! Běž, běž, běž! Klidu, Terry! Dráze, klidu! Už je máme obě dvě v cíli. Nyní nám na dráze z nás trávě.